Knights of the Sky je hra na Amigu. Je to na dvou disketách z roku 91, myslím. Jo. A je k tomu manuál, který má 46 MB v PDF-ku. Takže bojím se toho, že to bude nějaký složitý simulátor. Zatím si myslím, že je to z nějaký druhý světový války. Simulátor, no takový jako lítání s letadlem. Podle toho názvu, jinak ale vůbec nevím, protože to jsou nějaký rytíři na obloze. Nebeští rytíři. Takže já to spouštím, zkouším 12-stovku. Ještě s 2 MB RAM navíc. Fast RAM. Jestli to má nějaký další potřeby, tak aby to využilo paměť. Sakra, tak to bude modernější. A hele, to je nějaká formule. Budu lítat s formulí. A to je asi jenom reklama na to, co dělali. Má tak krátká reklama, že jsem to ani nestihl. Něco jako video. No už to vypadá staře. On natočil vrtuly a odlítla mu čepice na druhou stranu. Zásadní chyba v té hře, už vidím. To by měli předělat teďka. Musím si to dát slaběji. A to bylo asi jenom titulky. Nafejkovaný film. Copyright MCMXCI. To je 1991. To vím naprosto přesně, protože to umím, že jo? Tady ty čísla. Disk 2. To bylo na jednom disku takovýhle tohleto. Jenom. No, na disku. Na disketě. No. Přesně takhle jsem si myslel, že to bude vypadat. Tak. Ovládám myší, ale asi to není určeno na myš, jo. Tohle je joystick už. První světová válka, trénování, nějaký souboj, jeden proti jednomu. Exit. A mám tady problém, protože ono to, mi to tady asi koliduje. Mám nastavený ovladač. Určitě ne, samozřejmě, že ne. Co s tím teďka budu dělat? Ono se to určitě ovládá na šipkách, protože mě to tady dvakrát přeskočilo. Třeba teď. Jednou jsem zmáčknul a dvakrát to přeskočilo. To znamená, že na Amize se používaly šipky a já teď používám šipky jako joystick, takže mi tam jde joystick a šipky dohromady. No uvidíme, jestli to bude dělat nějaký problém. Kdybych si dal trénink. Zkusíme trénink. Asi neskusíme. To nemačka. Entrem. Žádný nepřátelé, neozbrojený nepřátelé, ozbrojený nepřátelé. Máme neozbrojený zatím. Level 1. Žádný pády. Realistický let. Dáme si radši jedničku. Co to je? To vypadá jak ten Velorex. Maximální rychlost 93 mil, takže nic nevím. Dílka 25 stop, taky nic nevím. Motor rotační. Jsou asi všechny rotační motory, ne? 100 koní to má, tomu rozumím už. Jeden Levis. Armament. Nevím. Takže já si můžu vybrat. A mně bude stačit tenhle Velorex. Podíváme se, co je tam dál. Ale to je nějaký německý. Taky 100 koní. Hm, 80 koní.
Asi vám to první, to bylo tak ošklivý, že to chci. Kolik jich tady je? Počkat, tam byl nějaký tlustý. 160 koní, Nějaká moucha, 130 koní. Tam je nějak moc, tohle je starý. 200 koní, jo, cože? Nějaký dřevěný celý. Já chci tu popelnici na začátku. Ježiš, tady toho je. No. Tak. Akceptovat. Dunkirk. Základna. Můžu tady něco? Nemůžu. Jiná základna nebo předchozí základna. Kde budu startovat asi? Kassel. Neznám. To je nějaký divný font, to vůbec nemůžu přečíst. Bajleul. Betune. Aubigny. Chci něco, co ještě znám. Znám jenom tohle. Tak dáme tohle. No, fakt nic jiného neznám. Tak akcept. No, že by to... A mně to připadá hru, myslím, že Red Baron připomíná. Ale tu jsem nikdy nehrál, to jsem viděl jenom v nějakém časopise. A tam to taky vypadalo podobně. No, takže já budu muset asi vzlítnout. Proto je tam ten manuál, abych věděl, jak mám vůbec nastartovat. Hele, to vypadá jako, že to bude mít aktivní budíky. Otáčky 0. Vejška 0. MPH krát 10. 0. Já si budu muset odevřít ten manuál asi teda. Poněvadž... Nebo že bych to zkusil třeba S jako start. To je blbost. To nemůže jít. Sensitivity 3. 4. Počkat, když tam nechám dvojku, zmizí to teď. Jo, a teď, když to zmáčknu, bude tam dvojka nebo trojka? Trojka. Takže předtím tam byla dvojka, takže si tam dám dvojku, to si nechám, nebudu to měnit. Takže E jako engine třeba. Nic. Nebude to F-kama. F-kama budou pohledy určitě. Koukám nahoru asi. Moment. To vypadá jako, že se hejbu, ale já se určitě nehejbu. Bombing view. Pohled na bombardování. No, počkej, jak si tam lítají. Jiné přátelé nebo přátelé. Tam něco jezdí dokonce. Nákladák. No, to je konec efekt. Teď je to konec efekt. Tak. Já bych chtěl jako ten první pohled, ten už, no ten už asi nedostanu. Co s tím budu dělat, sakra? Dejte mi tam můj původní pohled. Nechci ukončit misi. Není to nějaký zrychlený, tam něco strašně rychle prolítlo. Sice to vypadalo jako reálně. Abych neměl moc výkonný počítač na to. Tamhle lítaj ty mouchy. 6 pixelů asi, když to letí šikmo. No jenže já už se nedostanu do kokpitu, no tak počkat, co? Ne. Tohle nechci. No, tak asi nechám tohle. Ale já se potřebuji dostat zpátky, takže teď se budu hodinu dostávat zpátky, protože já... Takhle. Jednička. Dvojka. Aha, číslama se dívám z kokpitu. Trojka. Čtyřka. To je všechno, takže jednička. Tak, jsem zpátky. Šipky nic nedělají. Zemník. Mapa. Aha. Kale. To si, to znám asi. No. Co by mohlo něco dělat? Enter. Shift. Tak musíme zkusit Q. Třeba. Všechny písmena. R. Replay nechci. Vrátit do hry. T. Jsem ještě neslyšel žádný zvuk, že jo? Já ani nevím, jestli mi jde.
Z nebo Y, U, nic nedělá. O zapne engine. Jak ukončit misi, proč? Nechci. Engine je zapnutý. A když ho vypnu, tak mi to nabízí konec mise. Takže já ho zapnu. A teď musím něčím přidat plyn. To bude T jako trotl. Jako ne český trotl, ale jako plyn. Ne, nechci. P, pouznu to. Tady asi nic dělat nebude. Tak druhý řádek písmen. A senzitivita. Už známe. Joystick aktivní. Jo. Klávesnice aktivní, to si nechám radši. Žádný autopilot na přistávání v téhle vejšce. Zoom in. Se můžu podívat do mraku, maximum zoom. Ty letadla mě tam přijdou opravdu, že jsou nějaký splašený, ty ostatní, co tam lítají. Jestli to nebudu mít nějak splašený i já. No, uvidíme. No, tohle. No, to přijde nějaký rychlý. Myš aktivní. Nechci, já chci klávesnici. Tak. Pomačkal jsem všechno, už jenom numerický blok. A nenastartoval jsem. Nebo jsem nepřidal plyn, takže já se budu muset podívat normálně do manuálu. Caps lock, to je asi těžko. Je, tabulátor. Bych se mohl nechat zapnutý, ale teďka ne. No jenže já se nepodívám. No, abych musel nějak... Tu musel fungovat tlačítko. Tady si otevřít... ten manuál, otevřít v programu, musím v nějakém prohlížeči, protože nemám žádný zobrazovač. Dám si to sem. Chci to na celý ten obraz. Tak. Jak se rozjíždí? Kolik to má stránek? 101 stránek, tak to tady budeme dlouho. Obsah. Je to text, není samozřejmě, takže to nemůžu vyhledat. Takže to musím normálně na to přijít. Takže pohledy, ty známe. Na to jsem přišel. Training, engines. To ale nebude ono. To bude jenom nějaký informace o motorech. Ovládání bych nějaký tady jako chtěl. Controls, 19, strana 19. 19, tady. Tak, následující, přeskočíme všechno, jen ten začátek, takže nebudeme nic vědět. Joystick to všechno, a sakra, Alt D. 5 levelů detailů. Alt D. Do dalšího levelu. Já chci pořádný detaily. Alt D. Tak druhý Alt D. Počkat, já nemám označenou hru zase. To asi jinak nereaguje. Alt D. To asi bylo už na max, no. Takže to jsou nejlepší detaily. Já si musím... získat kurzor myši, tak. Zvuk, to nepotřebuju. Replay, control stick. Zrychlit čas, Alt A, to nechci. To je až moc rychlý, se mi zdá. Jména měst, to taky nechci. Tak daleko jsem se ještě nedostal. Cockpit, pohledy, to umíme. Pohledy zvenku umíme. Zoom umíme, já všechno umím, jenom neumím nastartovat, no to bude horší. Ale ovládání plynu, shift plus, shift minus, aha. Ale počkat, to je maximální plyn. To úplně nechci, zase přetočit ten motor.
Přistávání umím. Pokud používám klávesnici. Tak to umím taky ovládat. Mapu umím, já všechno umím. Zapnout engine, ale počkat. Já jsem ho zapnul. Já mám vlastně vrtuly, že jo. Do prčic. A když se tady podívám, tak já tu vrtuly nevidím. A když vypnu vrtuly, já vypnu motor, uvidím jí, když se točí nebo netočí. To je předek nebo zadek, jak se to pozná? To bude zadek asi. Já nemám vrtuly, tak mi to nemůže letět. A zapnu. A nechci. A divný je, že nic neslyším. Tady bylo ještě něco s tím zvukem. A já si tam dám zase tohle. A nic neslyším, protože ani to nemám nastartovaný. A ty letadla jsou zřejmě úplně tichý. Ten benzín tamhle vpravo, nebo co to je, mám nějaký k mínusu spíš. A to je bude asi nějaká baterie. On to je nějaký palivo? Volej? No nevím. Uvidíme. No, aby si nastartoval motor, zmáčkni O. Aby si ho vypnul, zmáčkni O. Takže shift, zkusím prostě přidat plyn. Jestli se přidáním plynu shift a plus, kde já tady najdu plus. Vůbec nemám takový věci na klávesnici. Ježiši Maria, brzdi. No takže je to nějaký moc rychlý. A proč je to tak rychlý, sakra? Proč já tam mám 400 fps? Co to je? Co se to tady děje? CPU, FPU. Co to znamená? Já nechci 400 fps. Bych to neměl mít. Že by to ta 1200 tak urychlila. Jenom sama u sobě, to je nějaký divný. Takhle rychle by to neběželo ani na ní. Já to musím vypnout. Spustit znova na něčem. Já tam dám 500. Uvidíme. Jo, já už vím proč. Ježíš, já jsem, jak jsem měnil ty pohledy, tak jsem potom zmáčknul v F11, což na mize neexistuje. Jenom jsem si chtěl vyzkoušet, jestli to existuje nebo ne. Takže zpátky. Ne, nechci 500. A ono se mi to zrychlilo na max. Protože F11 pouští warp pohon. Teďka si ten warp pohon pustím. Zvuk jde. Teďka to má 50 fps, když chci víc. Tak, 200, 300, 500. Urychlíme hezky, aby jsem to tam měl. Tak. Máme si trénink. Ne, zpátky. No, tak teď už nevím. Vyber si hlváční selektor. Já si chci vybrat zpátky, no to už si asi nevyberu. Escape se můžu zkusit, no. Což ho zkusím teď? Tak nic. No takže já zapnu motor. Aha, to bylo tím, že jsem tam měl ten warp pohon. Jsem to měl urychlení, takže nebyl slyšet zvuk, proto. Ale počkat. Cípne mi to. No se nejebou budíky. No, takže to mám natočený. A shift a plus. Moment. To je maximální.
ale jenom plus je prostě přidání. A? No, už to umím. Sakra, už jsem mimo. Já to vem trošku vejš. Do prčic. Počkej, já musím jenom mírně. Jinak, ne, nahoru laď. Ne, dolů, ne. Jsem vůbec nad zemí. Musím si dát jiný pohled. Jo, vypadá to, že jsem nad zemí. Sakra. Ježíši Maria. Takhle. Trošku. Ne, ono mi to furt padá do země, když to moc zvednu. Takhle, zůstaň tam. Takhle, v pohodě. Dobrý. Tak. Zkusím najít nějaký ovladatelný pohled. Tak nevím. Že by tenhle. Abych aspoň viděl, kde jsem. A nebo když si dám ten první. Kde je tady ten výškoměr? Tam je výška. No, to znamená 13, jo. 13 metrů si na zemi. Nějaký dobrý, takže. Z toho není nic vidět, z tohohle. Vidím jenom nebe a nic. Teď bych ho mohl zkusit sejmout. Čím se může tak jako střílet? Zdá, že se mi to vždycky vyrovná ten obraz nebo to letadlo do roviny, ale mně to připadá, to pustím ovládání, ono se to vyrovná. A mně to úplně připadá, jako, že se to spíš vyrovná jako do země, za chvíli. Tak uvidím, jestli tímhle stylem přijedu do země, ale se to asi vyrovná nahoru, samo. A vejška stoupá teďka. Pomalinku, takže je to dobrý. Tak co tady máme dál? Přidávat plyn už umím. Házení bomb, ne střílení, počkat nejdřív. Pokud používáš joystick, ne. Nebo jo? Máme tam K. Pokud myš. Pokud klávesnici, zmáčkni Enter. Jde co se střelit. Pocem tam někdo letí. Bezbranej. Počkat, ale já jsem tam dal, že tam nejsou nepřátelé. Tak to bude přítel. Tak to má blbý. Už Marian se nedá ovládat. A jak je to hezky plynulý, to je nějaký divný. Že bych zapomněl, jak je ta Amiga výkonná. To střílí úplně shaderem. Ono to střílí reálně. Aha, protože já se hejbám, tak ono to střílí nějaký realistický simulátor. Akorát, že já ho nikdy nedoženu, tamhle toho. Jedu na max, a on je furt moucha. Takže bych se střelil něco na zemi. Taky nic není, no počkej, tak jsme se naučili střílet. Stavejška, klesám, no, já to věděl. Tak, zůstaň takhle. Nebo mohl bych se takhle jako přibližovat tamhle k tý mouše, třeba tam někdy doletím. Ale ty starý letadla byly přece jednoduchý, tam měl člověk jednu páku a hotovo. Takže není jako moderní stíhačka. To nemůže být složitý. A bomby. Takže joystick nechci, klávesnice, tak delete. O, musím si dát ten bombový pohled. Slot. Samej slot. Oba. Je. To je úplně plynulý. Divný. A je to divný. Kolik mám těch bomb? Tady bych udělal bombu do vody. Bomb view. Hoď to! Ježíš, já už nemám bomby teď, když jsem chtěl hodit do vody zrovna. To by mohlo být zajímavý.
Můžu to tady ovládat? Můžu. Dobrý. I zvuk jde ze strany. Pořád teď slyším motor vlevo. Teď vpravo. To je dobrý. No, takže bomby jsem vyházel. Kde? Máte nějaký ukazatel bomb? Jo, to palivo bude vlevo, ten teploměr asi. Jeden kousek utek, vyplejtval. Funguje ten kompas? Funguje? Říkajte, já nechci jet dolů hlavně, chci nahoru. Narovnej to. Tak. Musím asi trošku šitnout tak. Tamhle to madlo vpravo dole s tou tečkou. To nevím, co je, ale reaguje to na to, jak zatáčí. Asi kam mám natočenou směrovku, nebo něco takového to bude. Ten plus minus to... To nebude teda palivo, to bude asi... Má to... Musí to mít asi... Ne, nemá to baterii, jo? To nastartovali přece ručně. Ale to neznamená, že to nemá baterii. To mě nikdy nenapadlo, jestli tyhle letadla mají baterii na něco. A spíš bych řekl, že ne, ještě aby na to měli budík, to nemělo nic, ani trabant. Ten neměl ani ukazatel benzínu. No, teď co tady je dál? Tady, to je všechno ovládání, to je jednoduchý. Jednoduše mi to spadlo, no, protože jsem zmáčknul myš, ale nevím, jestli to bylo tím teda. Já jsem si potřeboval dostat z emulátoru. Tady s tou myší, abych si mohl hnout tím manuálem. Ještě se tady podívám, kompas. Počkej, tady jsou popisy těch věcí. Výškoměr, rychlometr, tachometr. Ne. Počkat, výškoměr. Rychlost větru. Nahoře vpravo, to je to plus minus asi. To je nějaká jiná rychlost. Rychlost ve vzduchu, nebo co? Aha, pozice ukazuje momentální rychlost proti větru. A tachometr. Jsou otáčky. A počkej, ta rychlost toho, to je jako když budu stát na místě ve vichřici, tak mi to bude ukazovat, že letím hodně rychle. Asi jo. Jak jinak by to poznalo, jak rychle letím, takovýhle letadlo, že jo. To je zajímavý. To mě taky nenapadlo. Nevím teda, jestli to tak je. Ale nevím, jak by to jinak poznalo rychlost letu. Benzín. To je to, co jsem říkal, ten teploměr vypadá to tak. Kompas, to mě nezajímá. Slip indikátor. Dole vpravo, to je to, co jsem nevěděl. Je bublina v trubce s vodou a ukazuje, že tvoje letadlo slipping. Klouže. Pokud je bublina vlevo od středu, tak slippinguje dole doprava. Asi jede smykem doprava. Obvykle je nebezpečný, aby slipovalo moc rychle. Jinak se dostanu do neovladatelného víru. A měl bych to držet vždycky tu bublinu v prostředku. Jsou věci. To zapnu znova. A ještě je tam nějaký počítadlo. Počítadlo nábojů, nebo co? Pust tu myš. Digitální číslo, nebo co? Pod palivem ukazuje, kolik mám nábojů do kulometu.
Dobře. Takže už všechno vím a můžu jenom vyhrát. Už ten manuál ani nepotřebuju. Dáme tam dvojku. Zrychlím to, nemusím čekat týden. Dáme si tam trénink. Ne, jdeme rovnou do ostrýho hraní. Už jsem si všechno natrénoval. Nastartuju, dám plný plyn. A všechno pokosím a je to. Jo. No, teď si vyberu nějakýho pilota asi. Tenhle je úplná lama, má jenom dvě medaile. Tenhle je nejlepší. A tohle zabiju. Počkat, ale status. On je v důchodu. Všichni jsou v důchodu, aha. Kolikrát ho zkřísili? Nulakrát, pětkrát. Misí. Misí tři. Kolik zabil? 81 lidí. Dobře, asi mu tohle teda, když mi ho to dalo hned na poprvé. Počkat, co je tam ještě za vlajky. Jsou všichni stejný. Tak tohle. Nějakýho Kevina. Vyber dalšího pilota. Nechci. Musím, jo. No, tak asi nemusím, ale neumím. A proč já si mám vybrat? Někoho, kdo je v důchodu? Já nechci. Ten letěl 3 mise, no, 30. Čekat, letěl tam někdo víckrát než 31krát. Tulip. Nějaký tulipán. Tulipán. Ještě to není ženská, aby si nefungovalo. Musí toho pána, kde je? Tulipán tady. Ten je dobrý. No, buď si můžu vybrat dalšího, jinýho asi, anebo já to prostě neodstartuju. Já už to umím perfektně hrát a já to neumím odstartovat. Přece se nebudu dívat do manuálu, jak to mám odstartovat, tu hru. Asi budu muset. Tak to jsem nečekal. Teda. Čekal jsem všechno, ale tohle teda ne. Escape vymaže pilota. Aha. Takže tyhle jsou všechny v důchodu. Takže já, počkat, tulipána nevymažu. Tohle vymažu prvního. Ten tady moc machruje. Takže escape. Tak. Francouz nebo Brit. Tak si dáme Brita. Obtížnost. Jedna, nebudu to zase hrotit. Vytváří ho, updateuje, roštuje. Korporál rotačák. Tak se mi to líbí. Status, já jedinej jsem tady aktivní, já jedinej to zachráním. Všichni jsou v důchodu. Nemám žádnou medaili. Tak, jdu na to. No, už jsou tady nějaký věci. Takže, co to tady máme? Nula. Nula zabití. To se změní. Akceptovat. Takže, na startu. Moment, co to zase chcete? Leď, nebo navštív hangár. Podívej se na portfolio. Podíváme se do hangáru nejdřív. Třeba si tam můžu přidat nějaký bomby nebo něco. Aha. Já jsem se naučil s tamtím letadlem, teď mi to vlastně nepůjde. No, tak vezmeme si... Čekaj, tohle není britský letadlo, co to tam má za vlajku? Nemůžu takhle tady s cizím lítat. Nebo oni mi tam asi tu vlajku předělají. Tohle to je silnější, tahle ta moucha. Ale já si vemu někoho jiného, ať se podívám na něco jiného. Jak to vypadá, ten kokpit bude vypadat určitě jinak. Tak, tady to už jsem určitě viděl, to je ten seznam, že, kde mám nulu. Je to seznam, kde mám nulu, ale trošku jiný. Tady jsou pořád vysvětlivky u té lebky a tamhle nějaká helma odhozená.
A to se asi objeví místo té vlajky. Až to zařídím. Tak, portfolio. Co to je za Hitlera? Max Immelmann. Oberleutnant. 10 zabití. Celkový hodnocení 1. Barva letadla hnědá. Tak to mě nezajímá. Ale ještě jsem chtěl vyzkoušet, když si asi zapnu teď třeba Mo. Cože? Ne, tak počkej, když zmáčknu. Jo, go. Teď nejde přehazovat ovládání. Jsem si to chtěl přehodit na myš. Aby mi to tady nepřeskakovalo. Vlastně nejde. Ještě tady jsou nějaký S, abych to uložil. Mezerník, abych tyhle informace vypnul. To je jenom tohle. Takže já jdu na misi. Tak, teďka se uvidí. Něco se rozhodně uvidí. 5.20 PM odpoledne. To už je čas na spaní. Oni chtějí, abych letěl do Dixmundu, jo. A potom ještě někam. Já budu rád, když vzlítnu. Ty těžký mise na mě hned. Takže, jo, ale ty písmena se čtou dost blbě. Covering Re 8 přes Hunland. Pojedu přes Hunland. Nevidím tady žádný Hunland. A během toho udělám fotky nepřítele. V pase dale. Pase dale. To je úplně tamhle na konci. 2 kulomety budou taky fotografovat. To asi nebudou dvě mašiny, takže to budou asi dvě další letadla. Dixmund. Na cestě do Pasendale. Pasendale. Asi. Budeme fotit, já jsem chtěl bombardovat. Tak, teďka už to umím, jo. A kopnu to. Přidám plyn. Zvednu to. Vypadá ten kokpit jinak. Nevidím ten kulomet, co jsem předtím viděl. To vypadá... Ne. Klávesnice. Nebo joystick jsem tam chtěl, že jo? A možná nechám klávesnici. Ale to mi pak nezatáčí. Takže tam dám joystick. Jo, pokud zatáčí. Počka, tam je kámoš. Poletím za ním. Stavejška. Trošku se to zvedá, dobrý. To vyrovnávání mi trošku vadí, teda když já chci letět furt takhle šikmo nahoru, tak ono mi to furt klesá dolů a to musím dorovnávat nahoru. Ale ono to asi... A teď to zase nevyrovnává třeba. Asi je to nějaký reálný, no. Jenže já ho nikdy nedohoním. No a jak se dělají fotky, to taky nevím. A já jsem chtěl ale tu mapu. Tu jsem předtím nějak dál mezerníkem, že jo? Tak já doufám, že to bude fotit samo. Nevím teda, proč mám letět přes ten Dixmund, když mám letět do Pasendale. Já nemůžu ani střílet. Mě to tady nedovolej. Mraku se taky nedostanu. Já jsem si vzal to pomalejší letadlo, kdybych měl ten Velorex, tak bych ho třeba doletěl. Co dělá vejška? Trošku to klesá jednou za hodinu o centimetr asi. Rychlost 70 mil. 7x10. Je 70. Jo. 70 mil krát 1,6 a věděl bych, kolik jedu. Takže to je skoro míň jak dvojnásobek. Takže takovou stovkou bych řekl. 110 asi letím.
Což můžu letět i na místě, jak jsem si před chvílí vydedukoval. Kdyby byl velký protivítr, tak by mi to asi ukazovalo, že letím 70, ale stál bych na místě. Vůči zemi. Na co já všechno nepřijdu. Jak jsem daleko? V půlce. Nebudu se dívat do toho manuálu, který tady mám otevřený, protože já bych to mohl udělat bez mačkání myší, ale... To... Někdo mě po mně střílej? Já si jdu jenom fotit. Co děláte? A já nemůžu střílet? Kde je to po mně? Tady lítají kulky. Já nemůžu střílet. A oni jo? Počkej, kam letí? Ale já jsem mu doletěl. Ty jdeš fotit, jo? Tak ty si foť. Jež, máme jsme se srat, co tu dělá. Tady je to město. A já budu muset letět tam, jak letí tenhle. Si myslím, on letí. Nemám je náhodou třeba jako chránit? Nebo házet bomby? A nic nemám. Mám sice 500 nábojů, ale nestřílí mi to. Jak to tady vypadá? Ježiši, blbě. A poletím do toho města, až tam to zahnu. Ne, nezáleží mi na tom, co oni tady vymýšlejí. Jsou nějaký barevné věci na zemi. Na mě šetřili, dali mi vlajku nebo označení jenom na jedno křídlo. Co to bylo? Nebylo to nějaký dělo? Teď už bych mohl zatočit, ne? Tam nahoře jsem měl... Něčím jsem zapínal... A já to radši mačkat nebudu. Se ještě katapultuju. Jo, takže takhle bych to... Počkat. Tudy nechci. Já letím po té hnědý čáře, to nechci. Jsem měl letět až za tu hnědou čáru a pak tu vohnout. Za hnědou čáru. Tamhle po té cestě to vemu. No tam přijde se moc daleko, tam je, po ní něco jede dokonce. 3 pixely, 4. No a kdybych tak, ta silnice vlastně vede, no, až k ní dojedu, tak to vohnu doprava. Klesám, že jo, samozřejmě. Takže jsem k ní jakž takž jako dojel. Tak teď to můžu vohnout. Takhle. To vypadá. Ještě trošku. A tam bude to pasen dále. Tamhle to... By to mohlo být? To je blbost, ne? Tamhle ty modrý věci. Jsou na silnici modrý věci. A to bude spíš tamhle někde. Nevím, no. No a... Ono se třeba něčím fotí. Doufám, že se to teď pauzne, když koukám na mapu. Já se podívám do manuálu, tam byla totiž popsaná ta mise. Jestli tam není nějaký tlačítko náhodou na focení třeba. Čekat, to se musím dostat úplně nahoru v těch 100 stránkách. A co to bylo? To byla Světová válka 1, vytvoření pilota. Standardní volby, speciální volby, ovládání. Aha. No, 27 stránka, podívám se. 27, to je tady. Nějaký pomalý hrozně. No, prostě pomalý počítač na prohlížení PDFka. No. Vytvoření pilota. Tady to jsem všechno. Tam asi není nic, jako, co mám dělat. Když mi to řeklo v té hře, že jo.
Mise. Tady to je. Typy misí. Escort, patrol, ground strikes, interception, balloon, busting, ground support. Ježíš, tam jich je. Focení tady není. Ukáže mi to mapu. Pokud se rozhodneš to přijmout, tak klikni na přijmout. Děkuju, to jsem nevěděl, to jsem potřeboval vědět. Ale jak se fotí, že byste mi řekli? Tady mi ukazuje, jak vypadají na zemi kanóny, budovy, konvoj. Cíle, medaile, no to je celý, no, takže nic nevím. Střílet nejde, tak oni střílejí do mě, no. Tak nevím, snad mi to nějak, snad to nějak vyfotí samo. Kulky mi lítají kolem hlavy. Už jsem to přeletěl. Že ani nepoznám to město. Co je tohle to tady ve vzduchu? To je vlastně nějaký letadlo, nějaký červený. Blížím se. Počkat. Jsem moc rychleji. No to přistává. To tady skáče. To je balón. Já nevím, při jakým plynu se ještě udržíme vzduchu. To je. Asi není dobrý tady takhle zpomalovat. Já mám prostřílený budíky. Mně se rozbil ten kompas. Rychlost mi to taky neukazuje. Vejšku ještě jo. Já se tady nechávám dobrovolně zabíjet. Kulomet mám tamhle nahoře asi, nad sebou. Tak ještě kousek doleva. Tak tohle modrý podle mě bude ten cíl, i když je to divný. Míří to tam, bych potřeba přiblížit tu mapu. Nejde to třeba plusem. Nejde. Tady bych mohl udělat zoom. Přizoomuju. A je to nějaký městečko. Já to odzoomuju zase. Vyfotil jsi to nebo něco? Tak to jsem tady toho asi moc neudělal. Víte co? Já se vrátím domů. Zeptám se, co po mně vlastně úplně chtěli. Třeba když se vrátím živej, tak splním misi. Takže já nevím, jestli se vracím. No, vracím se dobře. Vezmu to ještě vejš trošku. Vejškoměr mi funguje. Otáčkoměr nepotřebuju, jo. K čemu je? Jenom abych poznal, jak, nakolik mám plyn. Ale to mi ukazuje i tamhle. Textově. Něco je ve vzduchu. Třeba mám špatný ovládání. Ježišmarja, musím mít zaplou klávesnici, aby mi to střílelo. Jsi hodnej. Poznám, jestli je hodnej, ale se střelím, jestli by to šlo.
hordí. Já vlastně mě asi naboural. No to byl replay. Aha, to jsem sejmul. Vrátí do hry. Padá. Já jsem chtěl vidět, jestli spadne, nebo jestli ještě žije a ono se to nějak přeplo. No a vím prdlajs. No, tak něco jsem tady vyvedl. Co jsem ani nechtěl. Co je tamhle to asi nahoře, já to taky tady rozsekám všechno. Kdyby se mnou neposílali ty kámoše, tak vím, že všechno je zlý. Ale zaměřit tady v tom něco, to je teda oříšek. Přijde, že tyhle letadla na mě nestřílají, takže... Sakra. No, to asi v životě netrfím. To to vůbec je? Moc vysoko. A tam ani nevyletím. Ty parchante. Ale... Zase replay. Chválej mě, tak to byl nepřítel. Je to dobrý. Ale padá. Podíváme se. Padá, padá. Asi spadnul a proto to přepnulo ten obraz takhle na mě. Nepřátelský letadlo. Jasně, to je pohled na nepřátelský letadlo a ono když spadne na zem, tak potom se to přepne na mě už. Dobře. No dobrý, a já si tady takhle blbnu místo, abych fotil. No tam jsem se měl fotit. Kde to jsem vůbec? Úplně někde jinde. A nebo jsem to tam měl vyčistit, aby tam mohl někdo letět to vyfotit. Což je taky divný. Jsem zase u té hnědý zatáčky. To je ale jinde. Kdyby to byla ta vesnice. Už jsem se naučil střílet, tak ji vyplením. To bylo tam, ale někde. Já nevím, jak moc můžu ubrat. Ježiš, to je moc na nulu. Napadé. 20. Zkusíme, takhle už mi ubejvá palivo trošku. Teď bych tady v té rychlosti mohl něco trefit, ne? Co je tohleto? A když tam hodím bombu. Nevím, jak se s tím míří, s těma bombama. To bude asi strom. To ničit nebudu. No, vypadá to, že to je strom. Tamhle ty červené věci se mi nelíbějí. A tamhle ta modrá věc, to jsou... To je ten cíl, kam mám letět, podle mě. Do prčic. Trefil mi motor. Asi jsem měl opravdu letět domů. To nedopadne dobře, tohle. Jsem dva sestřel, tak bych mohl dostat nějakou odměnu aspoň. Parchante, tě provrtám. Tak a je po něm. Replay. Tak, padá dolů. Tamhle tu bílou věc bych chtěl sestřelit ještě. Hořím. Takhle hodím bombu. Tak nevím kam, sakra. Nevím, kolik jich mám, tak to radši dělat nebudu. Baráček.
jestli to jde se střelit. Jí, tady zalomím, co je tohle? Sestřelit, Marchanta. Tak je po něm. Tam něco čoudí. Už tam tam nečoudí. Já letím domů, protože tohle už je nebezpečný. Už mi to nejede na max. Jde to trochu nahoru. Fungují dva budíky a ukazatel paliva. A něco červeného, to bych taky rád sestřelil, ale... Radši zkusím se dostat domů. Trošku doleva. Takhle. Jdeme to nahoru. Ještě mě poškozujou. Levo nahoře něco letí, modrýho, to bude asi hodný. To já jsem furt nějakým nepřátelským... Furt jsem tam, já se ho tam teď nemůžu dostat. Parchante! Jsem ho trefil. Asi Ripley, ono to tam hned hodí ten Ripley, že ani ho nestihnu dokuchat. Ne, já se snažím jenom doletět domů. Přiletím to hnědý. Ty, kolik jich tady je? Poškodil jsem ho. Když za ním poletím, tak zase odloudí od toho mýho cíle. No tak tady tím tohle nemůžu trefit nikdy. Má strašně pomalý střely. Nebo jen. Jsem dost provrtanej. Tak trošku doprava to vemu. Mě nemůžou chtít, abych tady plnil víc misí. Už jsem sestřel tolik letadel na mojí první misi, že chci nějakou medaili. Že než doletím domů, tak... To bude trvat. Někdo po mně střílí. Vyleď, předleď mě a tě zase sejmu. Jestli seš letadlo. Jsou nějaké věci, baráčky, letadlo. Kde se tady berou? To netrefilo. Co poškodil? Hezky. A už padá. Mi to hodí replay. To vypadá. Nemělo by tady být už někde... Zase někdo je za mnou určitě, že jo? Narovnej se. No samozřejmě. Těch je tam nekonečno. Střílí tak nepřesně, že to trefí všechno. To střílo jenom přesně tam, kam mířím, tak nic netrefí. No, mě to zase odlákal. A jo, je to dobrý. Co je ten zadní pohled? F8. Ale tamhle padá ještě. A teď spadnu do země. No za mnou zase něco? No, počkat. No, je to letadlo. No, samozřejmě, že je. Tady berou pořád. Tak, už padá, jo, to nevypadalo. Tak spadne potom. Jdeme si F8. A už je za mnou další. Nekonečno nepřátelských letadel. Kde jsem, se tady motám, no. Můžu to takhle srovnat. Já tam nedoletím prostě. Oni mě buď sestřelej, protože jsou furt za mnou. A nebo já se tady budu furt motat.
manévr. No, střílí po mně, vidím ty červený kůlky, co tam lítají. Na schvál manévru nahoru dolů, jestli to pomůže. Au. Děravý vejfuky, to tady škrká. Do lesa asi střílet nemusím. Ale, parchantejren. Tak. Jsou měkký letadla dost, stačí pár zásahů a už padá. Tak co, kde jsem? Už tam skoro budu. Není tamhle to přistávací plocha, tamhle to. Určitě bude. Jdu dolů. Co vejškoměr? Je, on mi nefunguje vejškoměr už. Už mi nefungoval asi předtím, že jo. No, každopádně teď už mi funguje jenom otáčkoměr. Ježíš, tak tady máme mít snad nějakou obranu, ne? Ne, že mě budou zabít na mý vlastní základně. Au. Zachraňte mě. Letím domů. Landing. Není pode mnou žádná přistávací plocha, tak počkejte. Na chvíli. Au. Už to přistává automaticky. Nic nevidím. Nepřátelský letadlo nad naší základnou klidně. Kam to letí, když má přistát? Asi jsem si blbě nalít. Tak on to teďka jako otočí a přistane tam, jo. Proč mám furt tu blbou vlajku na letadle? To je asi nějaký maskování nebo co? Se podíváme, co to vymyslí, ten autopilot. Je to nějaký lepší pohled. On to přistane do... Co to dělá? Přistane do vody, ne? Proč letí do moře? Co dělá? Hele, to není dobrý. Dobrý to. Jak to, že to ovládám já? Jak to? Teď to mělo automaticky přistát. Ono mě to poslalo do vody. Už mi to jede jenom na 40. Já nechci do vody. Kde jsem? Já jsem na vodě, nebo co? Když ono už mi to neletí. Že jsem nepřistál sám. No takhle, když se spolehnete na techniku, takhle to dopadá. No, mě vás pošlou do moře. Ještě mě tady zabíjí cizí letadlo doma. Já tam asi nedojedu, pohybuju se vůbec. Nějak to leze, no. Cizí letadlo. Stín tady vidím. Já to už ani nezvednu na něj, abych ho sejmul. No, co zvedni to. Nezvednu to. Ale tamhle by měla být přistávací plocha. Já jedu po zemi, po vodě. Teď už jedu po zemi. Já tam dojedu, jako auto. Aspoň nespadnu z vejšky, jo? To má taky svoje plus, když jedete letadlem po zemi. No, nic to nejede, na 40%. Tam asi nikdy nedojedu ani. Jestli mě zastřelí na té zemi ještě, na vlastní základně. On je naštěstí úplně pidlovokej, střílí někam úplně mimo. Teď bych asi neměl házet bomby, jestli nějaký mám ještě. No, předlítnul, vidím jeho stín, krásně bych ho sejmul.
Co bych jako šel úplně na zem? Já nevím totiž, já nemám výškoměr, tak nevím, jestli jsem vlastně na zemi, nebo ještě letím ve vzduchu. Jak to tady vypadá? Já asi ještě letím, možná. Ne, stín mám úplně pod sebou, tak jsem asi opravdu na zemi. Mám stín nějak úplně vejš. No. Asi jsem na zemi. Divný je, že ještě můžu jako zatočit dolů. Se asi jenom naklápím. No, jsem na zemi, je to vlastně. No a tam neupru. Budu přistávat. Tady takhle zatočím, tady to bude blíž. Tak, jsem tady. Pak. Mě to opravilo. Mě to opravilo jenom. Já nechci, já chci ukončit misi. Doplnili mi. Aha, to. Doplnili mi všechno. Já myslel, že mi ukončíte misi. Mí mi doplní palivo a nazdar. No, to je svišťák. Co letí, já to zabiju. Vlastně tady budeš otravovat, jo, tak pojď. Když střelí, než tam doletějí, to je taky doba. Mně se to zaseklo. Mně se zase kulomet do prčic. To jako už navždy, jo, nebo co? Zase abych šel tady mě opravit znova. No to děsivý, takhle míří do země. Já ještě letím. Tak. Funguje to? Jo, už mi to opravili. Já ho zabiju. Ty bude tak dlouho otravovat na té mojí základně. Kde seš? Co to tady je? To je on. A oni jsou tady dva, myslím. No a teďka ho netrefím. No konečně. Párchan, ty ne. Tak. Ještě něco tady střílí. Trošku si uberu. Tady jich je. Ježišmarja. Co je nalákal na svůj základní nebo co? Druhej. A co když dám replay? Tak mi to jenom zopakuje úplně přesně to z mýho pohledu, co jsem dělal. A mohl bych asi pustit i jiný pohled. Jo. Já není vidět, jak střílím. Čekat asi vemu. Takhle. Dáme si ještě jednou replay. Vrátí do hry. Tak ještě toho druhého sejmu. Doufám, že víc už jich tady nebude. Nebo jich je tady nekonečno. Druhej. Tak. Hezky to tam zalomil. No, to je mohlo být všechno, ne? Nebo tamhle je zase někdo ještě. Takže je. Aha, on už asi padal. To byla ta troska sestřelená. Tady nechci to úplně zalomit do tohohle. Tady mi něco hoří na základně. Stejně něco střílí. No. No ale tam bylo ještě v manuálu napsáno, jestli se mám vracet na základnu nebo ne. Já jsem to nepřečet. Vracení se na základnu. Tvoje kariérní skóre je kladně ovlivněno, když se vrátíš na základnu po tom, co dokončíš misi.
Oni mi nedali foťák, mě dali kulomet. No. Asi jsem si měl líp přečíst to zadání mise. Jako, můžu si to nějak znovu? Asi nemůžu. Jak to tady vyřešit? To ani není poznat. To jsou sice vysvětlivky. Počkat. Vrátit se do základny nebo ne? Jakmile skončí svoji misi. Ani nevím, jestli jsem jí projet. Asi ne, že jo? Já jsem si tam nechal jenom málem sestřelit. Nebo chceš ukončit let, je nejlepší vrátit se do základny. To je tam, kde jsi začal. Kde jsi vzlítnul. Pokud jsi zmatený, kde to je, můžeš vždycky máčknout medzeník a podívat se na mapu. Potom prozkoumat operační mapu. A najít cestu, kudy se dostaneš zpátky. Můžeš přistát kdekoliv na světě, ve světě, kde chceš, ale pokud se vrátíš do základny, tak seš odměněn. Přistání na jiný základně, která je bezpečná a není nepřátelská, ti jenom veme drahocenej čas, aby se zvrátil do letky. No, nevím, kde je moje letka, tu jsem ztratil dávno. Pokud přistaneš na nepřátelský základně, můžeš být zajat nebo zabit. Pokud přistaneš na nepřátelském území, ale ne v základně, tak pravděpodobně přežiješ, ale zase ztratíš čas. Takže ve zkratce bys měl se vždycky pokusit vrátit se do základny. Do své základní základny. Domácí. Se tady vracím a oni mě nechtějí. Ještě mě napadlo, jestli třeba nemám. Tady jsou nepřátelský letadla všude. Asi nemám zajet do té základny, ale to je asi blbost. By mělo stačit jenom takhle. Tady do hangáru, jestli nemám zajet. Se tam zabiju. Vypadá, že je otevřený, ne, tohleto, na rozdíl od těch. Já jsem tam zajel. Jau, nezajel. No, sakra. Já jsem to čekal, ale když ono to vypadá, jako, že je to opravdu otevřený. Tak já jsem doma v bezpečí a vyvorám tam takovouhle díru, jenom že jsem si škrábnul křídlo. Poté, co jsi ztratil kontrolu nad řízením, tak jsi to narval do budovy v Dunkirku. Nesplnil jsi svoji misi a tvoje povýšení závisí na úspěšném splnění misi. A že jsem zastřelil milion nepřátel, který byli i u nás a nikdo mi s tím nepomohl. To jako nic, jo. 13. 13 nepřátel. A žádnýho přítele jsem nesestřelil. To by se mělo ocenit. No. A to jako za to mi nic nedá, jo. Jsem málem, jsem dojel pěšky. Ale já jsem se stal nějakým esem. Teček. První vítězství ve vzduchu. Jsem se oddělil od těch několika, který jabočka, si můžou říkat ESO. Jeho poslední vítězství bylo Hun's Best. Jo. Nejlepší jeden z nejlepších fighterů, jasně, a pak to se zničím letadlo v hangáru. No, takže
aspoň, že o mě píšou, no. Ještě mi dejte nějakou tu medaili. Englishman byl sestřelen. Včera. Hun pilot Oswald Beckel vyhrál další vítězství blízko Armentieres. Jeho potvrzený skóre je 22. 22 se střelů, jo. To je zase jiný, tady píšou o všech ostatních. Nějaký papalášové na party. Viděli hnědýho Heindeckera, to je ten ne, ten Hitler. Myslím, že to byl on. Poblíž Dixmundu včera během nějaký patroly. Tady furt kecaj o všech těch, zase o tom Heindeckerovi. Samý drby. No, takže já jsem se stal SM. Beckel vyhrál, Loercer vyhrál, Beckel je hnědej, Loerc je modrý. Jak je to s těma rankingama, s tím hodnocením? Hele, jsem na čtvrtém místě. No kdybych tam lítal ještě díl, to tam můžu lítat nekonečně, jo? Když oni tam byli furt. Tak bych je všechny postřílel, když bych byl poškozený, tak přistanu, opravím se, doplním všechno. A tady bych byl třeba na prvním. Což bylo to portfolio, to byly letadla. Nebyly. No, to byly ty Hitlerové. Heindecker. To je letadlo, Heindecker. To je jednoplošník asi. Oswald. A co ten Hitler? Tady. Jak se jmenuje? Max Immelmann. Já tady vůbec ale nevím, jestli jsou to kámoši nebo nejsou. Nebo kdo to vůbec je. Modrej. Barva letadla modrá. Podle toho asi zjistím, jestli je kámoš nebo ne. A já nevím, jakou mám já barvu. A tady je zase barva standardní. Tak já nevím. To jsou asi nějaký speciální... Tam ty byly obyčejný letadla, podle mě. A tyhle ty známý jména se tam vyskytnou, někde tam lítají, a když ho sejmu, což nebude určitě jednoduchý, tak potom bude po něm prostě. A už tady, a tady je právě napsáno, jak ho poznám, protože bude mít hnědý nebo modrý letadlo. Takže tohle by měly být nepřátelé. Vypadají tak jako nepřátelsky. Protože proč by mi tady někdy říkali tyhle ty informace, jaký letadlo má nějaký můj kámoš? Tohle je nejlepší. No. Barva standardní. No. Toho poznám určitě. Vypadá ten hangár, ty letadla. Taky tomu moc nerozumím. Mám jich tady teďka víc už? Ne, mám pořád tyhle dvě. 93 nebo 97. Rychlost. To není žádná změna. Teď nevím, čím jsem letěl. Myslím, že tímhle jiným, aby jsme si to... Jo, tím jiným jsem letěl. A to bylo dobrý, že mi tam nepřekážel ve výhledu ten kulomet. No, takže já jich tady víc nemám. Takže já tady můžu ale teďka vyzvat nějakýho toho cizáka asi, tohleto. Jo. Toho Hitlera vyzvu. Immelmann. A hnědej, tak pojď.
na souboj. Doufám, že mi to nejdřív něco řekne, neřekne mi to nic, já zde nastartuji vyleď. Jak to vypadá tady? Na mapě ho taky nevidím. To mám jako jen tak najít nějak někde, jo. Radši vejš. Fungují mi budíky konečně. Výškoměr aspoň na jedna. Na jeden metr nad zemí už jsem. Dobře. To bude asi 100 metrů. Kolik by to tak mohlo být? Kilometr určitě ne. No, to bude 100 metrů. Asi jo. Co to tam je za pixely? Není to Hitler? Trošku to tam pokropím. Počkat, tam nahoře jsou taky pixely. Ale to je zase to, tam, kam neumím vyletět vůbec. To vypadá hitlerácky víc. Takže tam taky nedoletím, jak na to koukám. Ale už se to zvětšilo na 3 pixely. Že by takhle zdrhal, to je blbost. Ten mě bude chtít zabít spíš, když jsem ho vyzval. Klesám nebo neklesám? Letím nahoru. To vypadá, že letím dolů, ale já letím nahoru. A tamhle vpravo taky něco letí a tamhle taky něco. A to je nějaký hnědý. To by mohl být on. Musím najít na celý mapě hnědý letadlo. Aspoň myslím, že měl hnědý. Já jsem vyzval toho s tím modrým, to by bylo jasnější, tady je všechno hnědý jinak. To si taky to neletí jako nějaký šéf tohleto. To letí jako lama, to nebude on. Ale stejně to sestřelím. Nemá to tady otravovat, když já tady mám souboj. Asi nedostřelím tak daleko. Stejně musí být zajímavý, když takhle letadlo vyklopí v nebi 500 nábojů. Teď ty musí stejně pak někam dopadnout. To musí být déšť. Už se to zvětšuje. Vypadá to. Něco po mně střílí. Jau. To bude určitě úplně něco jiného, tady to, co sleduju. A ten pravej Hitler bude za mnou do mě právě teďka střílet, jako do mě něco střílí. Mně se zase kulomet. Ježiši Maria, tak... No tak to skončil teďka. To se asi neodsekne. Můžu maximálně házet tak bomby. No. Hezky bych ho sejmul teďka, no. Zelenej. Tak já to zalomím takhle do země. Aspoň uvidíme, co to udělá. Nic, jo. Já jsem tam někde na začátku nastavil tu lehkou obtížnost, že mi to nebude zabít. Nebo to není tím. Ale to teda znamená, že já týden letím přes mapu. Pak se mi zasekne kulomet. A můžu letět zase zpátky, aby se mi opravil. Co se stane, když tady najedu na tu horu? To asi vybouchnu. Že bych jako najel na ní a vyjel takhle nahoru? Ne. Že bych jako vyskočil jako v Kobře 11. Ani jsem nevybouch, ale jsem se tam zapích jenom vrtulí asi. A ono to poznalo? Tvoje letadlo nabouralo do kopce, blízko Kasselu. Ale nepovedla se mise. No, jako mise, to byla mise jak z výzvy tohohle pápardu a sestřel ho. Když jsem ještě seknul kulomet. Co kdyby se seknul jemu?
Já chci toho s tím modrým letadlem, toho bych aspoň poznal. Modrý letadlo jsem ještě neviděl. Tohle je hnědý. No, to má hnědý. No. Modrý, tenhle, ten Bruno. Tak toho. Ale jestli on ke mně nepřiletí, tak nevím. Kde ho mám hledat? Potřebuji aspoň 100 metrů nad zem. Furt držím zvedák, že mi to ještě nepadá do země, se divím. To furt ještě zvládá stoupat. Tak. A 100 metrů to mi zase přijde. Jako dlouho, že letím. No to nevím, co to je za jednotky, ale to budou ty jejich míle. 100 mil. No to je blbost. Nebo stopy, nebo já nevím, co to tam mají. Tak, výška 2. Tak, si podívám, kde jsem, jak to tady vypadá. Úplně stejně. Nechci dolů, chci jenom to vyrovnat a trošku něco vidět. Tak, se tady porozhlídnu, můžu ubrat na 50, nebudu padat. Nebudu. Tak kde seš? Ještě bych se chtěl podívat na nějakou tu misi. Aspoň si ji přečíst. Víc. Když jako stejně bych z toho nic nevěděl. No. Modrá voda, tam je nahoře něco žlutýho. Halo, jsem tady. Já nevím, kde ho mám hledat. Podle mě se tady musím objevit někde sám. Když jsem ho vyzval. Není modrý. Jak to, že už jsem zase takhle nízko? Ono to nevydrží to letadlo letět nahoře. Možná, když mám málo plynu, tak to nejde. A jsou modré věci jenom na zemi. Žádný nepřítel tentokrát tady není. Není tady třeba někde, že ho nevidím. A tady nic prostě nevidím, no tak. Já tady něco najdu na obloze a poletím zatím. Nic tady nevidím. Tady něco je. Tak. A jdu tam. Zatím mi to střílí. Už po mně někdo šije, že by byl za mnou. Někdo je za mnou, ale není modrý. Tak ho sejmu. Teď neotravuje, teď jsem počkat, co tady měl, někoho jsem sledoval, no a už ho zase nevidím. Kam to zmizlo? Můžete mě nechat bejt a tě můžu zabít. Když se podívám za sebe, tak zase ono rovnou poletí. Zase hnědej. Tak zpomalím. A je tu hej. No. F8. Jau. Tady jsou samý hnědáci. No, poleď. Tady seš, tak. No, stálo ti to za to? Nestálo. Jsem nějak vysoko. F8 dám a hned se tam objeví za chvíli další, že ho za mnou.
vpravo něco jede, nějaká housenka. Tam je něco červeného nahoře. Nebo hnědýho. Jo, to je stín jeho, ta housenka. Teď není nikdo nikde a někdo po mně střílí. Bude to ze země. Už je zase za mnou. Tak mě předléť, už mě zase ničí budíky. No a kde je ten modrej? Já ho tady prostě nenajdu. Oni tady jsou samý nekonečno hnědejch. A aby tady někde byl ten šéfik, který mám sejmout, to ne. Počkat, tady něco na zemi. Co letí, zase další. To asi nepůjde se střelit takhle, to bych musel bombou. Ale jde, jsem to zničil. Jaký barák. Ten červený, ale asi nějak jsem netrefil. To vypadá jako on. To bude on. Já ho cítím. Už od výtahu. To je určitě on. To nikde nevidím. Že se ukáže za mnou. A nebo to bylo nějaký pozemní dělo. To je taky možné. To vypadá, že je hnědej. Ale vpravo něco je. Takže vždycky, když takhle něco vidím. Ale to vypadá modře. Tak tam nedoletím. To je nějaký ten balon určitě. To bych mohl taky sestřelit, když já tam nevystoupám, mi to víc neletí. Ale je to modrý. No, jako balon tohle nevypadá. Ale to neznamená, že to nemůže být. Já to nezvednu, bejš. Nemám výkon. Děravý motor. Když si takhle rozhoupu, tak bych to možná tam... Tak. Nějak hrozně moc daleko. Nikdy nedoletím. Ježišmarja. Vůbec nevím, kde to je. Kdybych aspoň viděl, co to je. No, trefím úplně něco jiného, co nechci. Tak. No, teď jsem to krásně trefil, ale ono se nic nestalo. To není letadlo. Nemá smysl. Tak já si sestřelím ještě něco tady na zemi, dáme to červený. Dáme si větší rychlost, tak to není tak... Nebo tady auto. Sakra. Se netrefuje tak lehko jako letadlo. Tady ubrousím křídla o zemi. Tak, tohle červený sejmu. No, to jsem se asi přecenil. Jo. A sakra, už jsem to nezvedl. Aspoň tady poznám, teď mi to napíše, do čeho jsem naboural. Nejdřív do toho nabourám a pak zjistím, co to bylo.
ztratil jsem kontrolu nad ovládáním a narval jsem to do budovy. Tak to byla budova, no. No, když jsem zničil budovu, to tady není započítaný, jo. Jak to? Jo, dvě budovy jsou vlastní, aha. Dobře, no. No, ale 6 letadel, no. To modrý jsem nenašel. A zase mi říkají, že jsem vyhrál. Tak se jim to líbilo, no. Ale toho vybranýho, koho jsem vyzval, toho jsem ani nenašel na to, že bych ho sejmul, no. Ale co se děje? Nový letadlo jsem dostal, jo. Podíváme. Newport 17. To je letadlo. Jaký divný jméno. Hangár. No, to bych to musel ukázat označit. Známe. No. 110 koní, 110 rychlost. Armament jeden Levis a tady je jeden Vickers. Nevím, co to je, ale je to něco jiného. Tak ještě si s tím vzlítnu, zkusím nějakou misi jenom tak jako... Jo, tady. Misi. Balloon busting. Zničení balónu. To vypadá bezpečně. Balón blízko Ostende. Vidíte, Ostende je úplně tamhle vpravo nahoře. Je nejbezpečnější sledovat cestu do Newportu, abych dosáhnul toho cíle. Musíš něco posejmout. Takže mám letět. A co jsou tamhle ty věci na té mapě, to mi nikdo neřekne, co je B, to je jako base, základna, I, nevím, co je. To je ten Newport. A to je ten cíl, jo. To musím domyslet všechno, nebo přečíst manuál. Vypadá stejně to letadlo, to mě zklamali. Nebo tady si nemůžu vybrat. A ty hangáry jsou viditelně prázdný, že tam má jít, já jsem se tam asi škrtnul tím křídlem. No. Takže já mám letět až tamhle na ten cíl. Trošku doleva. Tam se střelit nějaký balon. To by měl být úplně jednoduchý, jo. Balon je bezbraný, akorát jestli není tak vysoko jako tamto, kam jsem nikdy nedoletěl. Letí mi to rychle, že jde. Otáčky, výška 70. Mně přijde, že mám pořád tamto letadlo nějaký jiný. Přece nebude mít úplně stejně všechno tady zobrazený a stejný kvůmet a všechno. To je podle mě nesmysl. Ještě bych se mohl podívat. Ne, manuál už nechci. Můžu zavřít.
Myš nechci, já jsem chtěl mapu. Takhle mezerníkem. Trošku doprava. Nikdo mě neotravuje zatím. To je doba, než to letadlo tam dojede. Jak to, že jedu rychleji teďka 80? Asi jedu z kopce. To bude tím. To vypadá. Už tam skoro jsem v půlce. To moře tamhle končí, jo. Nekončí to, tak vypadá. Střílí mi to. Já nemám bomby. Mám. Už jsem vysoko 400 metrů asi. A ty bomby padají furt stejně rychle. To mi zdá. Hodím, hned bouchne. Tak, už po mně někdo střílí. Tady má být někde ten balón, jo. Střílí ze země nebo ze zadu, nevím. Žádný balón nevidím. Někdo střílí za mnou. Bude to město. Až za tou hnědou věcí. No, trošku doleva za tou hnědou věcí, ale jak je to zelený. A možná víc doleva ještě. Tamhle, to bude balón určitě. No sakra, to má hrozně. Jsem sice letadlem nikdy neletěl, ale vsadím se, že... Já totiž tady musím zmáčknout a až za chvíli to začne teprve zatáčet. To určitě v normálním letadle není. Vzhledem, že normální letadlo reaguje okamžitě. Už jsem se tak lék, až jsem tam hodil mapu. Zelený, no, to je nějaký speciální určitě. To zabiju, tak. Proč jsou ty balony pořád vejš než já jsem? Já už jsem na 5C. Výšce. Nebo jestli jsou to balóny teda. Něco z toho padá. Je to balón. Ha! Zabitej balón. Zničil jsem balón a teď zničím sebe, abych nemusel přistávat. Jestli mi to řekne, že jako dobrý. Vysoko jsem nikdy nebyl ještě. Jsem to dřív rozstřelil, než jsem do toho naboural. Tak tamhle třeba. Co to je? Taky... No už se mi to seklo, jsem to chtěl tady hezky krásně rozstřílet. Taky hezký baráček tam byl. Tak. Zase ten obrázek. Naboural jsem do budovy. Ano. Jeden balón a jedno letadlo. A jednu budovu jsem zničil nepřátelskou. Vyhrál jsem. Tady zase nějaký novinky, tady bude zase nějaká party, že jo, samozřejmě. No. Ale, že bych dostal nějakou medaili, jsem ještě nesplnil žádnou misi asi, no. To asi nestačilo, ten jeden. No, všichni žijou, i když je vyzvu, tak je nenajdu.
jsem zničil jeden balón, asi jich mám zničit víc. Tak nevím. No, tak to by bylo asi všechno, no. Tady ještě jsem zkusil jeden proti jednomu, ale to tady dělám furt. Jsou nějaký slavný jména, který to řídili. No tak co bych o tom řekl? Překvapilo mě to, jak je to plynulý úplně. Že to se to vůbec neseká. A akorát na tom ovládání mi vadí to, že je to takový zpomalený. No. Že já prostě zmáčknu doleva a ono to chvíli asi půl sekundy nebo ještě díl čeká a teprve potom to začne zatáčet. Takže něco zaměřit je docela problém s tím. A jinak zajímavý určitě, kdybych to rozehrál nějak víc. Akorát ta grafika jak je moc jednoduchá, jak tam není moc poznat, co je co. A nevím teda, jak mám najít někoho, když ho vyzvu na souboj, tak jako mám najít někde. Když na mapě se neukazuje, že bych k němu letěl, jsou tam pořád ty obyčejné letadla, tak na to jsem nepřišel. Takže zkusím tady exit, co to udělá. Chce to první disketu. A nic. Chce to první disketu a to je celý. No. Tak. Tak to by bylo všechno, no. Tak zajímavá hra, má to teda obrovský manuál. Bál jsem se toho, že se bude používat celá klávesnice, ale nakonec prostě jenom nastartuju. Nebo zapnu motor, on ani se nezapne, nebo vlastně zapne a pak jenom přidám plyn a to je celý. Pak už jenom lítám, házím bomby, střílím. Takže taková jednoduchá, propracovaná, rychlá hra. No. No a já půjdu teda vylosovat hru na příště, až tohle nějak ukončím. Někde musím dostat nejdřív kurzor myši, což asi se nestane už nikdy. Aha. No tak už se nestane nic, protože mě se právě seknul počítač. A nevím, jestli se tohle teďka nahrává. Protože se na to nepodívám. Takže ještě, jestli se to nahrává, než to spadne do modra, tak... Tak nic, no. Protože já už ti nic neudělám. Nepřepnu ani obrazovku. Ale... Ono se mi to odseklo. Já mám myš. Nahrává si to. Asi jo. Rychle zavřít. Že by to ještě fungovalo. Tak asi jo. Tak dobře. Tak počkejte, já tady ještě zapnu losování. A vylosuju hru na příště teda. Odečte se posílení. Hodí se to do historie, co jsem hrál už minule. A bude to zase z Amigy. A Populous 2, tak to vůbec neumím a nikdy jsem to nehrál. Tak to jsem zvědavý, jestli tam vůbec něco vymyslím. K tomu určitě manuál nebude a tam těch milion ikonek, který nevím, co dělají, to bude zajímavý. A Gauss 3K za to může. Posílil Amigu a to se vylosovalo. Takže to bude příště. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si objednat hru na přání, kterou zahraju bez tohohle losování. A nebo hru na dohrání. Takže příště u hry Populous 2, kterou vůbec jsem nikdy nehrál. A jenom mě vyděsilo to, jak jsem ji viděl, těch milion možností, co se tam může dělat. Ani vlastně nevím, co se tam může dělat. A ještě se mi to plete s tou druhou hrou, která vypadá podobně. A je to Power Monger, myslím, no. Takže jsem na to zvědavý, jak se s tím popasuju.